Petře Miloš Kratochvíl dvougolový zápas už jeden zažil proti Příbrami, tehdy je to 2 roky zpátky, tak teď už je na 4 gólech jako před 3 lety, je to jeho nejgolovější sezóna a to jsme v půlce. Měl by víc ještě se tlačit do té koncovky, protože ty samozřejmě Jablonec znáš jako své boty. Tak určitě, on je golový hráč, má trošku problémy, že ho limitují zranění vždycky v nějaký, když je v dobrý fázi, když ta jeho výkonnost jde nahoru, tak dostal vždycky zranění, tady zase šel přes zranění. Ale jako myslím si, že je to hráč, který se nebojí a góly umí dávat, takže pokud ho vysunuli trošku vejš, tak viděli jsme v tom zápase jenom dobře.